Zdravím všechny pařiny, tady Michal nebude. Vítejte u dalšího Isaaca. Máme tady opět Afterbirth Plus. A co si dneska dáme? Mám takovou chuť, protože minule jsme si odemkli... Nebo ne, předminule jsme si odemkli disk. Víte co, dáme si Greedier, ale za koho si dáme Greedier? Za Izla ne. Lilith? Lilith. Že bychom zkusili Lilith? Greedier? To rozhodně nebude jednoduchý. Ale nikdy nevíte, co se může stát. Já doufám, že se stane něco úžasného teda, jinak nevím, jak tohle zvládneme. Tak zničíme hovínka, třeba z toho něco dostaneme, takže jsme dostali HP up do začátku, samozřejmě docela fajn, to mi vyhovuje. Máme tady i ďábelskýho žebráka, máme klíč ve slevě, což je taky pěkný samozřejmě. Tak a growth hormones hned do začátku, no tak to je krásný, musím říct, že to se mi opravdu líbí. Tak samozřejmě, nemyslím si, že tady ty vlny v průběhu budou nějak extra složitý, jo, zvlášť když máme to, co máme. Ale, co bude horší, bude potom samozřejmě boss fight, že jo, protože to nebudeme mít zdaleka tolik pomocníků, který by nám pomohli k vítězství. Au! Okay, tak tohle byla chyba, tak tohle byla taky chyba, ale aspoň jsou všichni mrtví, což je... Samozřejmě velice pozitivní pro nás. Vidíte tu kanonádu? Jediný problém je, nebo ne, to má víc problémů. Jeden z problémů je, že my nebudeme moct víc spokoje, dokud nezabijeme úplně všechny. Protože potom bychom ztratili naše kamarády, že jo? Takže budeme muset zabít celý patro najednou. Ale to nevadí. Já jsem ochoten tady tu oběť položit na oltář Isaaca. Tohle bylo jen tak. Co by se nám možná taky hodilo, je nějaký... Au! Nějaký HP upgrade. Ten by možná taky nebyl špatný. Jinak je to naprosto parádní brokovnice tady to. Asi jsem měl ztratit míň životu, ale je to první Isaac dne pro mě. Navíc je ráno. Ještě nejsem vůbec zahřátej. To znamená, že mě musíte trošku omluvit. Chvilku mi to pravděpodobně bude trvat, než se zahřeji. A mezi tím zvládnu ztratit všechny svoje černé srdíčka, který jsem měl do začátku. To je úplně parádní. Horror Babylon. A nebo... Já si myslím, že... Tady si nic nevezmu. Samozřejmě. Půjdu do Treasure Roomu. To je logický, to mě nikdo nedonutí do něj nejít. Dostaneme Mystery Egg. Mystery Egg je další familiar, což mi asi úplně zase tak nevadí. Vezmeme si i klíč do dalšího patra, protože jsou ve slevě. Víte co, vezmeme si klíč i do dalšího patra. Právě proto, že jsou takhle pěkně ve slevě. Půjdu se podívat sem ještě. No vida. Tak jsem získal svoje životy zpátky, protože dokážu si představit, že bych pravděpodobně do Curseroomu vůbec nešel, kdybych měl pořád ty černý srdíčka. Teplej čajíček. To mě snad trošku rozehřeje. Co tady? Další familiar. OK, Little Gurdy. Placenta. Já jsem vždycky rád, když tady v Treasure Roomu vidím HP upgrade. Protože HP upgrade zdarma jsou samozřejmě super. Pay to play by nám mohlo ušetřit nějaký peníze, ale ušetří nám jich to hodně? Já si myslím, že ani ne. Víte co, pay to play si nevezmu. Místo toho zkusím tady nějaký věci rerollnout. Wow, tady bude... No tak. Myslím, že budeme mít docela dost kamarádů tady. A Cambion Conception, to je takový to, co spawnuje ještě víc kamarádů, že jo? Tak, spawneme si ještě víc kamarádů. Já jsem docela rád, že se nám podařilo získat... A, to už byla další vlna. Toho jsem si vůbec nevšiml. Začíná tady být hrozný zmatek. Nevím, do koho mám střílet, kdo je můj kamarád, kdo je můj nepřítel. Tady to evidentně byl můj nepřítel. To srdíčko je zase na druhou stranu můj kamarád. Já si nejsem úplně totálně jistý, co se tady děje. Au! Ještě k tomu se tam spawnul hned u nás. V tuhle chvíli by bylo asi úžasný, kdyby se nám podařilo získat Best Friends Forever. To by bylo opravdu krásný. Dobrá, jdeme dál. Opatrně. Musíme se vyhnout úplně všemu. Nebo aspoň co nejvíce věcem teda. No, tak, zabij ho. Poslední polisefilis. Jako... Na jednu stranu je to samozřejmě zábava. Mít tolik kamarádů. Na druhou stranu... Je to... extra nebezpečný. Mít tolik kamarádů. Zabij ho. Ale já jsem doufal v Angel Room, teda musím říct. A nebo aspoň v něco, co by mi za to stálo. Nedostal jsem ani jedno, což je trošku smutný. Tak budeme si aspoň tady to. Budeme si squeezyho. Rozhodně. Mám takový nutkání koupit si i tady to, tak si to koupím. Uvidíme, jestli nám to do budoucnosti k něčemu bude. A mezitím půjdeme dál. BFFs, to je opravdu to, na co mám zálusk. To je to, co bych chtěl. Nevím, jestli mi to podaří získat. Uvidíme. Další familiar. A HP up plus luck up. Dobrý, tak to není úplně špatný. Doplníme si tady nějaký životy. Doplníme si nějaký peníze dokonce. Mama Mega. To je nám tady úplně k ničemu na tomhle patře. Tady jsou vůbec celkové itemy, které jsou relativně úplně k ničemu. Dobrý, tak jdeme dál. Bohužel začínáme trošku problematicky bez nabitýho Box of Friends. Což znamená, že na tom nejsme úplně zas tak dobře s našima kamarádama. Jo. Řekl bych, že jsme na tom dokonce i špatně. Z nějakého důvodu jsme získali spousta brimstonů, což se mi rozhodně líbí. Já myslím, že to je Cambion Conception, ne? To je ten důvod, že máme tolik brimstoňáků. Kluci jsou trošku pomalí, ale já pevně věřím, že se je podaří srovnat do latě. Už je tady jenom jeden? Už je tady jenom jeden. To byla rychlovka. Když máte jako 3 brimstony malý, i když jsou to jenom malý brimstony, tak pořád jsou extrémně silný. Tak já zatím nebudu pouštět další Cambion Conception, protože se bojím, že bych dostal Devil Room, Devil Krampus a tam bych byl namydlený. Ale to se nestalo. Dostali jsme Angel Room. Dostali jsme Angel Room a v něm Angelic Prism. Nevím, jestli to dělá něco s brimstonem. Myslím si, že ne. Možná jsem to měl rerollnout. Rozhodně si vezmeme Synthyl. Tak. Rozhodně si vezmeme Car Battery. Car Battery je dobrá. Jako chtěl bych i ten klíč za 3 centy. Ale to se mi asi nepoštěstí. Tak jako bych se rád podíval, co se skrývá v té modré skále. Ale to se mi asi taky nepoštěstí. Hero Fund. Hero Fund je fajn. Tady nic není, že jo? Vážně nic. Tak Car Battery nám dovolí náš spacebar item spustit 2x. A to se vyplatí. Vezmeme si i tady Tier Upgrade, protože to se taky vyplatí. Další modrá skála. Další modrá skála. Tak. Co tady? Tady nic. Oh no! Nedá, že by mi jedno modré srdíčko stálo tamhle za ten zlatý klíč. Což si úplně nejsem jistý. Oh! OK. Nemám úplnej 100% přehled o tom, co se tady teďka děje. Všechno je pro mě dost matoucí. Moji familiéři už se ani pořádně nehejbou s náma, což je asi v pohodě. S tím dost takový extrémní problém nemám. Vidíte to, co se děje? Isaac začíná docela slušně nestíhat teda. Natolik se dějou divné věci, že Isaac ani pořádně neví, co má dělat. A já se mu naprosto upřímně nedivím. Já jsem z toho taky docela zmatený. Aspoň, že máme spousta kamarádů, když nic jiného. Tak, jestli jsme někdy měli run, který z mýho pohledu má dost šance vyhrát, tak je to pravděpodobně tady ten. Oh. Dobrá. To vyšlo. Ha! To se podařilo docela krásně. Bohužel na truhlice máme smůlu. S tím se nedá vůbec nic dělat. Fire rate nepotřebujem. Životy nepotřebujem. Au. Tohle jsme taky nepotřebovali teda. Ale já jsem doufal, že v tom bude něco užitečného. Bohužel nebylo. Ne, ještě jsme nebyli v treasure roomku. Tak tam si skočíme. Další familiar. OK. Lost fly. To by taky mohlo být docela užitečný. Koupíme si bombu. No, ahoj, koupili bychom si ji. Kdyby tady samozřejmě byla. Bohužel tam ale není. Což nevadí. To nějak zvládneme i bez bomby. A půjdeme dál? Půjdeme dál. Pořád mám Dice Shard, který jsem zatím k ničemu nevyužil. Nevím, proč jsem ho nevyužil. Jako ten Tears Up je dobrý, ale mi... Oh, Ank, tak to bude asi ta věc, na kterou použiju Tier Shard. Zdá se mi to? Mně se zdá, že slyším alarm. Tady to jsou ty sticky tears. Explosivo. To si myslím, že přímo nechci. Počkejte chvíli. Venku je nějaký alarm divný. Já vůbec nevím, co se to děje. Nebo proč ten alarm zní. Protože rozhodně není první středa v měsíci. Těžko říct. Na stránkách novin nic napsaného není. Žádný nálety se asi nekonají. Tak třeba je to jen nějaký sobotní předvánoční alarm. Každopádně je to docela divný, se musím přiznat. Asi to nic nebude. To bude v pohodě. Jdeme si dál hrát na počítači. Proč ne? Tak, tady Tears Up nepotřebujeme. Explosive Tears taky nepotřebujeme. Já bych rerollnul, pokud možno. Co dělá Pandora's box tady na tom patře? Shoal. Já myslím, že na shoalu Pandora's box nedělá nic, ne? No dobrá. Zatím to tady budeme ignorovat. Jo. Půjdeme sem. A... Zkusíme nedostat moc damage. Ah, už ho zabijeme. Tak, umři. Dobrý. Kde jste, kucí? Oh. Tady ty opravdu nemám rád. Tyhle ty se mi nelíběj. navíc vůbec nic nevidím. Jako pořád mám plný životy. Ale nevidím vůbec nic. A teď myslím, že jsem dokonce omylem šlápnul dvakrát na ten čudlík. Což je samozřejmě nepříjemný samo o sobě. Ale nedá se s tím nic dělat. No to je zmatků. To je naprosto hrozný. Jako pořád mám dost životu, což je asi úplně to nejpodstatnější pro nás teďka. Ale oh. Dead cat. Dead cat. Jako láká mě trošku. Ale nevezmu si ji. Protože jako láká mě trošku. Ne zas úplně extra tolik. Tak, pojď. Tohle by mohlo být velice důležitý pro nás. Já jsem opravdu hledal věc, která by nám dovolila získat pár dalších chargí na nabití. A battery baby je přesně to, co potřebujeme, zvlášť když jich budeme mít opravdu hodně těch battery baby. No, budeme mít 3 a nevím, jestli se ty šance toho násobějí nebo ne, ale pokud jo, tak se můžeme těšit na spousty baterek na boss fightu. Oh yes. Do Curseroomu nepůjdeme. Explosive tears. Víte co, já si je vemu. A to je holy light shot. Aha. Aha. Já jsem si myslel, že to jsou takový ty slzy. Aha, no tak. To ještě jsem si to vzal teda. To jsem si to málem ani nevzal. To by se mnou špatně dopadlo. Vy byste mi to rozhodně neodpustili, že jo? Mně je to úplně jasný. Tak podíváme se, co máme v našem posledním obchodu. Nic extra. Nějaký... Nějaký HP up. I'm excited. Tak. I'm excited je špatný, ale Demon Baby je dobrý. I'm excited totiž znamená, že... Možná tady ten pokoj bude zrychlený. A... Au. Ne, naštěstí... Zdá se mi to, nebo ten pokoj je zrychlený? Já vůbec nevím, co se děje. Vůbec. Nemám tušení. Co se tady v tom pokoji děje. Jediný, co vím, je, že všichni jsou hrozně rychlí. A že to se mi vůbec nelíbí. A máme tady spousta baterek. Au. Dobrý. Víte co, já budu muset nakoupit takových srdcí. Takových HP upgradeů. Teďka jsme zrovna dostali spousta modrých srdcí tady, což je krásný. To se mi líbí. Dobrá, tak doplnit životy musíme bezpodmínečně. To je asi jasný. Zkusíme nějaký reroll. Víte co? Vezmeme si HP up. A tady to bych si taky vzal, kdybych mohl. No, ale asi nemůžu evidentně. Takže se o to nebudu ani pokoušet, pokud tady nedostanu 1 cent. Ale zase tady dostanu, potřebujeme damage? My jako přímo damage nepotřebujeme, že jo? Takže půjdeme dál. Tady to bude vážně něco. Musím říct, že se na ten fight docela těším. Monstro tady. To jsem možná ještě ani... to bych asi kecal, kdybych řekl, že jsem ho tady ani neviděl. Já myslím, že jsem ho tady viděl. Srdíčka nepotřebujeme, nebo ne, že bychom je nepotřebovali, ale... Tak nějaký životy, to si klidně doplň. To mě nezajímá. Tady to... To si rozhodně vemu. Teď mě něco trefilo. Ani si nejsem úplně totálně jistý, co to bylo. Steam Sale. Potřebujeme Steam Sale? Já myslím, že Steam Sale asi nepotřebujeme, ne? Penízky, ty potřebujeme. Musím se soustředit na to, co on po nás střílí. Protože samozřejmě to je jediné místo, kde mi hrozí nebezpečí. A to jsou slzy od něj, což je samozřejmě logický. Nebo možná vám to přijde logický, ale já se na to musím soustředit, protože tady je takových zmatků na obrazovce. Jo? Vidíte to? Že pro mě je těžký sledovat, jestli on střílí po nás, anebo po kom střílí, jestli vůbec po někom střílí, nebo jestli jenom tancuje, nebo co dělá. Tak, tady to bychom mohli všechno zničit. Ne, jedny dveře zůstaly odemčený. Au! Trefil mě, mrcha. Trefil mě. Ale já mu to přeju. Tak, nebo... Ne, že bych mu to přál, to není úplně pravda, ale asi bylo nevyhnutelný, abych tenhle fight zvládnul, aniž bych dostal damage. Vyhealuj se, to mi nějak asi nevadí, možná používám moc málo brimstone nějaký, takže ho budeme je zaměstnávat o něco víc. Ne. Žádný takový. Víte co, on je opravdu nemožný v podstatě donutit je, aby šli nějakým směrem. Shit. Já jsem si chtěl jít pro tu baterku. A místo toho... Au! Místo toho jsem dostal damage. Tak, teďka už se na to... Shit. Budu soustředit, jsem chtěl říct. Fuck! Je tady čím dál tím víc věcí. A já mám čím dál tím víc problémů. Člověk bych řekl, že čím víc přátel budu mít, tím to pro nás bude lepší. Ne. Ale tak to vůbec není. Čím víc mám přátel, tím víc vůbec nevím, co se děje. Hop, tak. Ne, ne, pryč, pryč. Tak, dobrý, klidně, klidně si za náma skoč. To mi nevadí. Já tady mám spousta kamarádů, který mě ochrání. Já myslím, že víc už jich možná asi ani spawnovat nemůžem. I když já se pořád snažím. Tak, další skok. Jo, to je naprosto, naprosto šílený, ale šíleně hustý. Oh, ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Je tam někde? Je tam někde. Já myslím, že tohle pravděpodobně dotáhneme do úspěšného konce. Nebudeme mít samozřejmě za tolik peněz na darování. Ale s tím se nedá nic dělat. Získali jsme duality, ale... Zrovna když tam máme 0%. To je trošku škoda. Ale třeba se nám podaří dostat aspoň na 800 centů. Já jsem opravdu nechtěl nechat nic náhodě tenhle run. A viděli jste, že jsem to myslel vážně. Nezapomeňte video like, pokud se vám líbilo. Pokud ne, dejte mu dislike, já to tak přešlu. Klikněte na odběr, klikněte na zvoneček, že to znáte. Já moc děkuji, že jste dívali. A uvidíme se příště. Mějte se.